Ježišmarja, dopr... Ty krávo, vole. Tak jo, dobrý den, pana, vítám vás našeho dalšího dílu z Minecraft Hardcore. A dneska bychom se mohli vrhnout dál na to naše přežívání tady. Mohli bychom zkusit i tady trochu nějak zprovoznit tu farmu naší. Aby nám tady nerostly jenom ty borůvky, nebo co to je, furt jsem to nezjistil. Každopádně, pokud jste neviděli minulý díl, určitě se nepodívejte. Protože, ty jsem zjistil, že mám nakřivé torčky. No. Nevím. Určitě se na ně podívejte, dávám si někam odkaz asi. A budu hrozně moc rád, když se na ně podíváte. A doufám, že vás to baví. Každopádně jdeme se asi vrhnout dál. Já jsem teďka tak přemýšlel, co jsem chtěl dělat tady. Tam asi udělal sklad. V minulém díle jsem tady skoro umřel naposled, ale naštěstí už tady žádné ty věci nejsou. Já jsem ještě v offscreenu jsem tady dělal na hladák na video. Chtěl jsem se tady fotit zvenku tu budovu. A našel jsem tady creeper a ten mi tady bouchnul, takže... Vole, to byl zvuk. Takže ten mi tady bouchnul, no. Takže tady mám bouchlýho creepera. Každopádně, další změna. Hraju na snapshotu, na 1936. Už se tomu asi neříká snapshot, nevím. Každopádně hraju prostě na té nejnovější verzi, co je teďka dostupná. Tudíž... Je dost možné, že tady budou nějaký bugy, snad ne. Ale měly by tady být přidat nějaký ty nový věci, já jsem si to úplně nepročítal. Na to si již tak můžeme třeba mrknout dražní díle. Ale... Že by tady měl být nějaký bossové jiný a tak. Takže možná, že tady uvidíme něco zajímavého. Podíváme se tady po okolí, hele, tohle je krávo, to se nám bude hodit. O, krávo, jdeš, já nevím, jestli chci zabíjet, asi možná vezmu k sobě. To asi nebudeme zabíjet zatím. Jo, tady je víc, tak si pak můžeme rozmnožit. Každopádně, to bychom si teda tam měli asi udělat nějaký ohrádky venku. Venku bych asi mohl udělat nějaký přístřešky. Asi ano, asi by to tak šlo. Hele, pejsek. Já nemám kosti pro tebe, kámo, sorry. Musím si hlavně pamatovat směr, kterým jdu. To mám zvuk, ten jsem přišel. Takže nesmím to zapomenout. Aby jsem se nestratil, by byl špatný. Já nějak tak nevím, co hledám. Já bych si teoreticky měl. Hele, lamy? My tady máme lamy kousek od berávku, ani nevím, jak se ochočou. Já jsem v životě lamu neměl ochočenou. Jestli to vůbec dá, ani nevím. A mám si uhlí, to si určitě vezmem. A teoreticky bych se dneska mohl ještě něco natěžit. A... nevím, no, přemýšlím. Asi bychom mohli něco natěžit, jelikož já prostě jako nebudu to dělat v livestreamech nebo něčem takovým, budu to dělat to tady na videa. Protože by to byla žena škoda, kdybych tady umřel, aby se tady mě zaznamenali. Jo, omlouvám se hrozně za to, že mi cvaká ta klávesnice. Já vím, že to je hrozně nahlas, ale nevím, co s tím jiného udělat, je to prostě mechanická klávesnice a prostě tohle bude slyšet, no, bohužel. To je docela pěkné, tady další lama. Ne, to je, jo, je to lama. Dobrý. A tady už teoreticky ty zvířata můžu zabít, protože jsem odtedy už asi nepovedu domů. Si myslím, to už jsem to dostatečně líný, takže tady už je zabít asi můžu. Tady mi to nezabije, když zabiju. Chápete, haha, vtip. To byl taky prase, prosím. Neberem tady nějaký masíko. A půjdu asi zpátky domů, tam by se mohl udělat nějakou změnu. Třeba ty farmy dodělat a tak. A... Jo, jsem to někde zasadil tu, jo tady. Jo, se mi to zničilo, škoda. Neveď, to už se nám docela zatahuje, bych měl měl jít. Tohle, počkej, to fakt jdu rychle, ale... Protože už za chviličku bude noc a to bude špatný, já nechci umřít úplně. Dobrý, přežili jsme to docela bez újmy. A tady máme zrovna dvě prasátka, prasátka před brákem. Tak, tady si uděláme další masíko. A tady můžeme ještě hodit zkusit jednu slepičku. Jestli, bohužel, stane se. Já tady pokácím strom a tady bych si mohl udělat ten plůtek. Nějaký na ty prasátka. Teoreticky. Takže si tady vyběhneme nahoru a uděláme tady teda... Nějakou ohradu, to taky ještě pokácím. Na ty prasíky, ale já nemám, tyhle teďka mi tak došlo, nemám mrkev a prasátka se rozmnožují vlastně mrkví, ale tak můžeme tady mít zatím schovaný. To mě nezabije, že? Dokonce bych si to tady chtěl i trošku víc osvítit, tady okolo mě. Aby se tady toho turek nespawnovalo. Abych zase nepřišel k újmě. Každopádně. Co my teda tady teďka můžeme dělat? My můžeme, já jakoby bych hrozně rád čel prozkoumávat, mrknout se někam dál, jestli to není třeba vesnička nebo něco, ale myslím si, že to není úplně nutný, já bych si šel dodělat aspoň ten chestplate teďka, to brnění,
Mrknem se do těch dolů. Můžeme tady teoreticky udělat i cestu dolů, do těch dolů. Jo, jinak vím, že minulém díle ten timeless byl takový zvláštní s tou hudbou, nevím, proč se mi to takhle nepodařilo. Já bych jsem tu hudbu dával na dvakrát, ale bylo to takový zvláštní. Tak, schody by se měly, teďka to ještě doosvítím. Já co koukám, tak se furt budu bouchat do hlavy, tak vytížíme ještě o jeden blok víc. Tak, to by se měli. A teď teda... Ježišmarja, dopr... Ty krávo, vole. Normálně mnou projela husí kůže, ale jako svině. Ty vole, já jsem se teďka lek jako vodo. Fuj, tak to byl hnus. Vůbec, že se dostal infarkt. Fuj. Ale přežil jsem to, dobrý. Ty krávo, fuj, tak to byl hnusný pocit. To už fakt v životě nechci zažít, to bylo tak nepříjemný. Ale nevím, kde jsem vůbec vzal, jsem vůbec neslyšel, ne toho creepera. Většinou slyšíte, jak chodí. Je vlastně možná creeper ani. Tyhle, teďka si nejsem jistý, jestli creeper dělá nějaký zvuk, když chodí. Ho, to je jedno. Já jsem si myslel, že dělá, takže takový jakože, tak jako posičává. Nic, zasvítíme tady všude pořádně, tady ještě železo, to jsem se ani nevšiml. Jo, kudumba, ať jsem rozbil, jsem se taky toho, ty vole. Tady bojím všeho. Všeho se lekem. Vole. Vole. Klid, jo? Uklidni se. Pojď, no. To on ubírá docela dost. Fakt tady ubírá hrozně moc tomu, v tom hardcore, jsem nevěděl, že ubírá až tolik. Já mám fakt strach, tady to fakt není úplně tak jednoduchý. A hlavně tady hrozně ubírá žrádla, když se healujete, úplně extrémně. No co půlka srdíčka, to půlka toho, půlka žrádla to tak vypadá. A to jsem nechtěl. Tvoje, kolik toho chceš? Co, musím hlídat záda. Tady to radši zastavím. Kdyby náhodou jsem bo tady někdo šel. Další arenuje. Pohoda. Aspoň si musím, můžeme udělat konečně full set. A z této ty monstra ubírají hrozně, protože mám prostě ironový brnění. Tak ubírají hrozně moc. Jako ironu teďka tady těžíme dost a zatím. Já jsem si fakt jako čekal, že tady většina bude těch monster. Nebo že bude. Že bude většina těch monster tady. Už se poslyšávám trochu. Tak mi řekněte, kde jsou ty monstra. Já si myslím, že jsou tady. A ono nic. Ne, že bych šel opět hantit, to mám docela strach. To je zase nic není. Další slepá ulička a ty já docela začínám se ztrácet, takže já bych se asi možná radši vrátil. Tak jo, jdem nahoru. A ty, ale ty fakt musí být někde tady. Já nevím, odkud tě slyšíte vy. Možná budu nade mnou. Já slyším taky jako všude. To si cítil lek. Aha! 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 Co máme, kluci, ale? To musí být spawner, ne? To musí být spawner, to mi neříkejte, že ne. Tohle je jako přehnaný. No tam musí být spawner na zombíky. Jo, mi došel meč, no tak to jdeme pryč. Jdeme domů. Bez meče, ty vole, ani ráno. Doslova. No hlavně jsem si měl opít aeroníky. Ne, masíko. Já mám všetá dveřma, týpek. Tak, já tady udělám ještě jednu pec. A to já se nepovedu, jak se kraftí takový ty nový pece. Jo, hele. Sebe, počkej, smoker, to je na to. A to je nový? To je nový, ne? Smoker ten je na... Jasně, ten je na žrádlo. Ten si tady vycraftím. A ještě to druhý by se mi hodilo. Smoker a... No, a to druhý... Hele, ale štít. Ten si udělám. Štít si udělám určitě. Ten se taky životě nepoužíval, ale tady se mi bude hodit. Kolik tam... Bych hrozně nemal, kolik tam je, ale... Mám strach to otevřít docela.
Ale a ty nevím, jestli chci jíst ty bobule, proč ty bobule jakoby doplňují hrozně pomaličku. Asi že bobule si bavím, proč je fakt doplňují hrozně maličko. Hrozně pomálu. A můžu se místo toho si hodit ty. Už vím, co se hodím místo toho. Hele, dáme anketu, typněte si kolik těch zombíků bude těma dveřma. Jeden. No. Tak nic, čekal jsem to lepší. Nic, že bych se teda ještě mrknul dolů. Trošku to tam víc osvětlit a líp to tam nějak pacifikovat. Tyhle tady fakt musí být spawner. Já nerozumím tomu, jak to funguje ten štít, ale hádám, že jsem to asi použil nějak dobře, nevím. Uvidíme. Ty vole, hej, to není možné tuto. Hej, nemají v hardcore zombíci menší knockback? Jakoby když se do nich trefím. Mně se zdá, že bylo dost. Hej, to není normální. To není normální. Jasně, že je tady spawner. Co tam jich je? Teď jsem to pošéfil, když jsem to nechtěl takhle něco udělat. Ty vole, jak je to spawnu na creeper nebo na zombíky do prdele? Pojď. No, minus, dobrý. Hej, odkud tam lesou ty creepři? Tak. Už ne. Přestaňte si to spawnovat. Tak, výtečně. Tak, tady to pořádně osítím. A došli jsme spawner? To je paráda. To je paráda, hele. Tady na koně, sedlo, disk, spoustu gunpowderu, spoustu žrádla, nějaký kosti. Víty tady, melounový semínka, paráda. Výborně, to je super. V druhý truhle. Hele, enchantovaná kniž. Infinity, vole, paráda. Tady nějaký zase ty, zase klasičky, dva kýble, no super. Paráda, děkuji. Nevím proč děkuji, divný. Já jsem si fakt myslel, že tady bude nějaký spawner, protože těch zombíků tam bylo nespočet. Bylo hrozný. Bylo hrozně moc. Tak a ještě se můžeme teda podívat dolů. Sice už moc torčí nemám, ale aspoň tady jako nějak omrknout. Pavouci mi teda úplně jako nepřekáží tady v tom Minecraftu. Ale oni se tam hitujou. Už se perou. Ty vole, jsem dostal achievement tady. Ha, nevíš co, blbečku. Aha, tady jsem asi byl. A asi se vrhneme nahoru a ukončíme tenhle díl, protože já si myslím, že tenhle díl byl docela úspěšný. Jelikož jsme našli spawner. A musíme teda ještě nějak vymyslet ty prasata. Tu farmu tam ještě jak zorganizovat. No nic, ještě nekončíme, ukončíme tady za chviličku. Tak, udělám si tady luk a... 3, 2, 3, že jo? Tady můžu ještě vzít nějaký na šipky. A to bylo, jak se dělá, počkej, takhle, že jo, ne, přesně obráceně. To vždycky to popletu. Tak, máme ten, máme. Ale já když si udělám kovadlinu, tak si můžu enchantovat ten look, tím Infinity, že jo, já jsem hodil. Tak, a, vypadá to. Lukas, pojmenujeme ho Lukas. A máme look.
Nevidím problém, super, všechno dobrý. Tak jo, tohle můžeme nechat až na jiný díl. Já si myslím, že by to pro tenhle díl stačilo, takže pokud se vám tenhle díl líbil, určitě nezapomeňte dát like. Hrozně moc to ocením, určitě si můžete podívat na minulou epizodu, proč má hrozně málo zlínutí. Věřím, že tohle bude mít ještě méně zlínutí, bohužel, co nadělám. Ale třeba se vám to bude líbit, jestli se to bude líbit aspoň těm pár lidem, tak budu spokojený. Mějte se hezky, uvidíme se u příštího dílu a zatím čau, ahoj.